dostala se ke mně nominace Pití piva na ex přes Martina Voleníčka. Tímhle mu chci za tu nominaci nepoděkovat, ale v pátek se uvidíme a večer bych to odnesl, takže by to dopadlo špatně. Na zdraví. Takže pivo bylo dobrý. A teďka bych chtěl nominovat další tři lidi. První z nich je Vojta Miklás. Druhá je žena, je to Markéta Bubeníková. A třetí je Jaromír Reagr, který hraje v Soči za olympiádu. Takže musíte za 24 hodin nahrát video a hodit ho na Facebook. Jinak mě dlužíte basu piv. Užijte si olympiádu a se daří. Čau, čau.